Ze sedla virtuálního koně ve virtuálním světě hry Conan Exiles vás zdravím, no a vítám vás u dalšího dílu. Tentokrát, jak jsem minule už předeslal, nás čeká tady ten... Mrkneme opět na mapu. Den. Takže, pojďme rovnou na to. Žádný following nebude, tady budeš radši čekat v bezpečí, kamaráde. Tak, Arnos, jak pak je na tom? Hele, on nemá ale vůbec žádný. Je blbý, to je blbý. Tak ještě moment. To, že jsem zpět a tady Arnosovi šupíky můžu naházet tady nějakou grillovanou kejtičku. Šípy 207, to by snad šlo docela, to by asi mělo být, takže OK. Můžeme jít, nebojíme se toho prostě, ježišmarja. Hele, my se už tam někdo zaklečívá a chce se jistě do mě pustit, už to úplně tuším. Je, já jsem si sebou nezla toho Arnose, no tak tě musím hod. Vlastní tlapkou usmrtit holka, to se nedá nic dělat, no. Hele, ale zase ta polívka. Tu beru. Tak no a jdeme pro toho Arnose, přece tam nepůjdu sám, kdyby mě bylo smutno. Tak pojď, pojď chlape, pojď. Ty se trošku zase namachruješ, kolik máš level vlastně, 17 ještě furt? 18 už, ale kolik má teda života? 4,2, to je paráda, ty vogo. Je to fakt prostě mega husťák. Ale my se také vždycky jako... Je, on má na sebe zase Call True Strike. No tak to ne, tady to. Hele, co mám dělat? Sakra, sakra, sakra. Musíme zavrátit všechny ostatní. Třeba tady tu nehezkou taskmastrini. Je, hele, co mám dělat? Return, šup, pojď. Teď? Prostě hold, nedá se nic dělat, trošku toho skytám. Stand guard. Až... Tak, dobrý. A pojďte. Tak, dobrý. Jo, to je on, hele. Ne, ty ne. Ano si. No už je pozdě. Co mám u sebe? No jo, no, je to prostě prudká povaha, no, nesmíte se na něj zlobit. Tak jo, tak pojď zase, no, teď už je to jedno. Ale škoda, protože měl docela hodně života, to mohl být dobrý otrk. Tak. Tak říkám, je zajímavýho docela. Tak pojďme, hele, že bych... Tyjo, kudy já se tak mám vydat, co? Vždycky správně řvou, to je prostě hustý, úplně nemám rád tady ty lučištíky, co prostě pořád ustupujou, jo. To jako promiňte, ale prostě to se nedělá, tak a je to. No. To by tedy bylo. Čověče. Co tady je za lidi, čověče, viď? Nebo co pak lidi, ale jsou tam nějaké příšerky. Udš. Tak. Nějaká ta fighterině. Já se taky možná to vyzkouším, aspoň jednoruční zbraň. Shemit Tanr. Až já Tanra asi, už asi, no a navíc. Navíc Arnos se teda fakt s nikým nemaže. Je, hele. Ty jo, hustý, jde nám to pěkně, čevečárně, jo. Trošku se tady bojím tady těch... Je, jsou tam tři, jo, já myslím, že tam jenom jeden třeba například. Tak, co budeme dělat? Tady vidím bednu. To bychom si mohli teoreticky, hele, já to takhle ještě kousek obejdu radši. Tady je lidí okolo, hele, to je asi blbý. Já si bych se měl držet spíš tady, kde to aspoň trošku znám. Brrr.
jsou to hrozní hyenáci. Ale vypadá to, že jsou to fakt jenom hyenáci, já myslím, že to budou nějaký jako elita. A ono nic. Oni nedávají buchy jak obří rány, takže... Hele. Přeci tam něco je. Kudy to mám vzít, co? Možná radši tudy, že jo? Ne, nic zajímavého. Hele, ale je tady tolik Breathing Potion, že to je divný, jako, že už si začínám myslet, že jako hra předpokládá. A tady jsou nějaký hodně dobrý ty čeleče. Být dobrý otrk. No jo, hele, tak já půjdu možná napřímo. Tady mám jako obcházení různý a kde si co si, ale to přece není vůbec zapotřebí to obcházet. Ale pojďte kluci, já nechci vydrážit ty ostatní tam, jo, tak. Hod, zbude vám ještě to vzít na sebe, no, ty jako, to je jako. Aha. Tak, dnes se nám trošku zase, tak prostě. Ty vole. Ale Arno, nám to jde fakt dobře, jsi úplně Arne se knosem a já. Jako opravdu, hele. Jo, High Priesta jsme vřídili. Naučili jsme se břišní tanec, no doufám, že to nebudu nikdy potřebovat, přece jenom. Tak co? Ale nechci mluvé. Je, on mi teď to tady dá za to, že já se o tak nikdy v životě nedal. No, vlastně ne, hele. No. Prosím tě a pojď teda, Arno. Return, tak a je to, no. No tak ale teda co? On mi jako chcete tímto pádem říct, že tady vlastně nic není jako, nebo jako co? Fuj, jsem se trochu lék, až úplně. Za to vás trestám, to se nedá zílat. Tady je lidí zajímavých, ale tam já se musím být bez něj, bez toho. Protože on každého zavraždí. A vypadá to, že to tady je studnice zajímavých otroků. Jenže on mě Arnos pěkně zabije, no, tak jako víte co, že no, to pak z toho nemá člověk žádný užitek. To pak je to tamhle to. Jo, tamhle jsem vlastně byl, tam jsem byl už. No, takže tady vlastně nakonec nic teda, tak jsem myslel, že to tady bude jakoby napínavější. Tyhle cestičky nahoru jsou zajímavé. No jo, tak já budu se nechat Arnouše venku prostě a vrátím se sem teda sám. Hold prostě, to se nedá nic dělat. Všude mám takový pocit, já tady si pamatuju z minulé hry, kde tady prostě jsou porozházený bedny s zlaťákama, mám takový pocit, prostě s penězma nějakýma, že jo. Ale teď jo, opravdu to asi v tuhle chvíli. Úplně nechci celý obcházet, že ano. Pojď Arno, pojď. Tak, hele. Dáme tě Štendgardsem. No a jenže, já se ještě chvilku teda podívám na mapu. Protože já bych se chtěl právě ještě podívat někam možná teda sem, že do toho, tady je takový kustý pouště, který bych asi chtěl prozkoumat ještě trošku víc, když tady máme všechno jakože v podstatě už to tváří prozkoumaně, ale přesto se nemůžu zbavit dojmu, že ještě bych tady něco mohl, ono je to docela, nebo ne? No nevadí, každopádně se to tam asi půjdu podívat, protože tady se nic nového teda neobjevilo. Ale jedem prostě. Pojď. Jdu na koně. Tady sem se pak můžu vrátit, respektive asi se sem vrátím, jo, ale teď v tuhle chvíli. Ale tadyhle všude, co teď koukám takhle tím kursorem, tam jsem už vlastně jakoby byl, že jo, je to takový, ježiš, tady je ten velký had a spoustu malých hadů. On co pak ty takhle pošlapů a jako, je hele, on se do nich pustil Arnos, jo, no to jsem úplně nečekal teda.
trochu zkomplikoval život, vlastně, trošku se dá říct. A jeden. To jsi taková brutální dálka, ale dobrý, dobrý. Poradil jsi s ním, Arňa. Schovám si luk. No, tam je to úplně, že jo. Tam to prostě vůbec neodpovídá ty mojí představě, jak to tam vypadá, ale... To nevadí. No, čili tady nahoře už vím prostě, že nic, jako tam nic není. To tam, jsou tam nějaký zasypaný ruiny čím jiným než pískem, že jo, samozřejmě. Takže já to tady takhle jenom spíš jakože projedu. Že tady ani opravdu nevidím, ale opravdu vůbec nic. Hele, možná. O, ne, to taky nebude. Mám právě pocit, že jsem tady na to koukal, že tady skutečně jako není nic než... Jasně, to je prostě všechno zasypaný pískem a nakonec tam na konci vůbec nic není, takže... úplně ztráta času jenom. No, musím tady... Je další, aha, tak já jsem se, že jako bude ten jeden a že Arňa se s ním takhle pěkně poradí. Budu tě dapet lies. No, teď už jo. Jo, dobře. Plně si teda nejsem jistý moment, čumnu takhle do toho do strany, jestli jsem to fakt tady teda opravdu úplně prošmejdil všechno, to si teď teda nejsem jistý. Trošku jsem sám sebe znejistil, protože co když tam něco je, že? Ty vole, to jsou brutální kopce tady prostě. Hadice jenom. Tak, ještě že mám sebou fakt toho Arňu, čověče, ten toho vyřeší jako hodně teda no, samostatně zcela. Ale... já se radši jdu podívat sem, ono tam asi nic nebude, když tak to šmiknu, jo? No, jsem znova zpátky, jenom se nám odhalila jakoby teda oblast na mapě, ale v podstatě bez nějakého zvláštního efektu, nic tam opravdu nebylo. Koukám, že navíc ještě ke všemu padá noc. Takže... no je noc, počkáme do rána, že jo. Zase se hlásím, nakonec jsem se rozhodl, že se ještě takhle v noci přemístím tady prostřednictvím Wayfarera a to včetně, já si vlezu na koníka, abych měl jako jistý, že to bude fungovat. Jsme tam, kde jsem chtěl, aby jsme byli. Nicméně... počkám do rána. Koukám, že už navíc... zachází měsíc, takže... na kluku vyjde, nebo ne, takhle. Už budeme ke konci noci, protože když vždycky zajde měsíc, tak potom už jakoby netrvá příliš dlouho, než vyjde slunce. Není to přímo tak, že by zašel a hned vyšlo slunce. No, hned uvidíme. Než se nám rozjedni, tak já to trošku využiju k tomu, že to vysvětlím, že tady jsem to prošel zde, jenomže já nechci jako být odsaď, že od prostředka, já chci prostě jako být tímhle směrem sem. A potom se chci dostat tady samozřejmě nahoru k té sobce a nevím, jestli půjdu tudy, anebo tady, jak je, tady dejme tomu ten most a tak dále. Uvidím. Každopádně stejně musím prozkoumat všechno, abych se prostě podíval, kde co je. Čili v tom nevidím žádný úplně extrémní problém. Tak ještě jednou kontrola. Já jsem tady a můžu jít až někam úplně sem.
kde se potom dá... Očka, tady jsou ty vody. Nejsem si vlastně jistý, co je tam dál, vidíte co? Já se tam jdu prostě podívat, že jo. Ovšem, tady už je to docela takový drsnější, takže budu... dávat bacha. Jdeme. Ty, tam je ten kňour nějaký moc velký, ty, to úplně si nejsem jistý, aby to nebyl nějaký. Tak ale pozor, pozor. No, hele, koukej, tenhle kňoureček je úplně malinkatý a tam ten je naprosto obří, takže bacha na to, to bude. To si myslím, že bude nějaký elitní bojovníček, takže. Samozřejmě to hned průmneme. Jasný. Štendgar, tady. No hele, tady má koníček krásný prostředí, teď úplně závidím skoro jáčku, to se ti bude tady náramně líbit, já se napiju. Ještě se rozhlédnu zde. Tady taky nevím, co je. Jo, tadyhle prostě to pokračuje od té. Nejdřív se podívám na to, trošku. Podívám se, jak útočí. Aha. Arnosi, jsi moc rychlej. Ale co já vlastně můžu z nich, vezmu si takhle kudlu. Fear a hide, dobrý, tak jo. Budu trošku marnotratnej, vyhážu to. Na to se aspoň se zároveň nalecám tady toho. Kůr taky asi úplně nechci, ale to dobrý, jako bude se to určitě hodit, že jo. Zajímavé prostředí. Dá se jít, koukám, mnoha různými. Je to tady hodně rozdělený asi těma skálama různýma, no. Jo, jsem se vlastně docela vrátil skoro k tomu jezírku. Ještě než se pustím do toho čuníka velkého, tak... ještě podívám sem, jestli tady něco jako je. Asi... asi si myslím, že ne, ale kdyby náhodou, jo. Wow, něco jo. Ale je to jenom takovýhle kousek země, který nemá žádného zvláštního určení. Ale hezky, že to vyplnili, teda no, to jako od vývojářů je pěkné, že nenechávají žádné místo ladem. Hele, jdeme na tě, hochu, jdeme na tě. Kolik má, co? 2100, no tak to mě dává naději, že bychom to mohli přežít. Ale takhle. Dobrý, hotovo, ani jsem se na tom pořádně neparticipoval. Předpokládám, že tady možná ani nebude mít u sebe žádný klíč, že to je prostě jenom taková ta větší potvůrka. Tak, no jo, nemá opravdu nic zvláštního. To vůbec nevadí. Ale hezké, potěšilo mne to samo se sebou. A teď budeme až... Pozor. Jsem tedy půjde až na konec tohohle cípku, protože jsem fakt byl přesvědčený, že tam prostě nic není už, jako jo, ale... teď právě vůbec nevím, jestli tam mám sebou brát Arního, čoče, aby to tam zase nezmasakroval nějak příliš mnoho. Jdu jen fakt.
je fakt dobrý. Standguard, hele, Arňo, Arňo. A tě dám někam, tyjo, abys nenadělal když tak škodu, protože už úplně tuším, jak by se tam zase do toho vmísil. A jsi dobrý, jsi šikovný, jo, já si tě jako vážím hrozně, ale... Ale když ty jsi hold prostě takovej, až příliš srdnatej, no. A mohlo by se stát, že natropíš více škody než užitku. A kdyby tam byl nějaký pěkný otrok, víš co, viď? No prostě. Musí to být ode mě občas taky takový chladný kalkul, no. Jo, vidíte. Vidíte, tohle jsem chtěl ještě udělat. Attributy. Grid. Jo, dosáhnul jsem až na žbrdlík, takže máme natural resistance to damage, takže jsme prostě již od přírody takový odolní celý. Ale hlavně máme 199 gritů, to se prostě vždycky hodí. Kaž. No ale ať děláte, co děláte, vidíte? Ten kotol prostě vždycky vezme obrovský, no, ať máte kolik chcete, jo, tak prostě vezme vždycky nějaký množství, čtvrtinu dejme tomu. Jeden, dva, tři, čtyři, no, tak úplně čtvrtinu. Ne, ale téměř čtvrtinu se dá říct, no. Nevím, jako připadá, že ten chlap je nějaký jako hodně velký, tyjo. The bucket, kapsa. No každopádně, není to vůbec můj kámoš, to vypadá. Dvojkový tanečník, Nordheimer. Nordheimeri nějak vydržej, ty vogo. Už mám tři bleedingy, jo. Tady aspoň každý vidí, co se s ním stane, když na mne takto bezhlavě zaútočí Blackhand Trousers. To nemají teda moc dobrý ten, co armour. To jsem myslel, že budou lépe vyzbrojeni. No, jak chtěj. Hele. Ale a to je zrovna elitka. Tak to mě mrzí, že zrovna do něj jsem střelil. Armour je jedničkový, teď už vůbec nepotřebuju, samozřejmě. Že? Kdo by o něj taky stál? Tak, lučištínský souboj. Tak, hele, vyzbrojíme se trůnčonem, sice si myslím, že to dopadne tak, že asi dopadne špatně. Trůnka, hele, off Hirkar je, tak možná že ten dneska bude jeden jakoby off nějaký ty části země, že má docela výdrž, takže si myslím, že tohle nedopadne dobře. To mě mrzí, no. A hop, takhle. Jo, on to je vlastně líčištník, takže já musím ho takhle oddělit od stáda, jakoby, že jo. Nebo jí, teda jí. Už po mně jde určitě i další, že jo, nějakej, co? Tak, asi počkám, až zase pocouveš. No, ale možná, když 330 života, to zase asi nebude někdo úplně až jakože výjimečně, no ale ono víte co, ono tady ty vstupní atributy někdy jsou dost matoucí a nemusí to nic znamenat. Tak ještě kousíček, už, dobrý, hop, lasso, pink, leather binding, pink, svázat, čup a jedeme. Jdeme domů, samozřejmě až bude otrk doma, tak se zase ozvu. Ty jo, takovýhle baginy, jak vždycky vysejí ve vzduchu. až bude tadyhle šéfka v kole štěstí a já budu zpátky, tak se ozvu, to je jasný. No, jsem opět zpět tedy, protože musel jsem ještě přečkat noc, takže další jakoby komplikace, ale... Ale všechno jsme přečkli. Can't believe it. Killed by a feeding man.
jdem na ně. Arního jsem zase radši nechal, jo, pro případ objevení se nějakého těkného otroka jsem radši zase nechal Arního. Bezpečí, ale přece jenom dále je prostě až příliš dobrý. Tak. Co pak seš ty? Zač. Archer 1, to by napovídá, že bude tvůj konec, protože tě nepotřebují. A hele, a tady už máme konec mapy. Dobrá, dobrá. Tak kde to jako jsem nad tím? Aha, hele, zrovna u těch hmyzáků jakoby. No nic no. Takže tady prohlédnu to, dobrý, co jsem rád, můžeme se vrátit k dalšímu prozkoumávání. Hopla, dalšímu prozkoumávání. Padam, padam, padam. Nic tady nevidím, ani tady nemá žádnou bedínku s ničím, co? Nějací chudí tady. No. Budu opět zpět. Tak, the packet vyčištěný tedy a můžu pokračovat dál k Nidopído. Jdeme, jdeme. Jo, asi bych měl jít radši na koni, co? Tak, no, to tady je takový kostrbatý, ale ten terén teda není nic moc. Pojedu nějak rozumně, aby Arňa stíhal. Už je taky kraj, jsou tam ty kameny totiž. Ta krajina je taková fakt jako docela ale chmurná, opravdu to působí docela. Tady máme tamhle tudy asi radši co, tady to takhle vyjedu. Koukejte, tamhle totiž nahoře, já si pamatuju, že tam něco bylo. A že se tam prostě a jedu všech si podívat, ale ježiš, teď jdu teda úplně nešťastně docela teda, no. Tak. Vidím, že je tady spousta železa. Ale tady ještě furt nemůžu jít nahoru, jo. To už jsem nějak daleko, to si myslím, že úplně, nebo jo, ještě kousek teda jdu. Tady to zkusím jít nahoru. Jo, kdyby to mělo jít. A myslím si, že jdu dobře. Je hele, konec mapy. Tož přátelé, tamhle je ten konec mapy, já jsem se prostě splet, nic tady není, bylo to už někde tadyhle kus zpátky, takže prostě pokračuju dál. Uznávám svoji chybu, že jsem to prostě... Tak. Mediar, mediar, nás tady teď bude chvíli obtěžovat. Tady musíme, je divný, že prostě ty zvířata jdou po tom koni, to mě tak štve, jo. Ne, zvířata, všichni jdou po koni, prostě. Tak, hotovo. To pojedeme dál a tadyhle vidíte, nebo vidíte, teď asi ještě nevidíte. Ale brzo bude vidět, já jsem ho předtím totiž viděl, fakt, přísahám. To je divný. Jo, jo, je tady, je tady. A bonfire, to znamená,
Ale nebylo to to, co jsem viděl, to není ono prostě. Ale i tak slezu, slezu, koníka ustájím. Arno se, hele, promiň, ale prostě, pak seš až příliš horlivej. Prostě boží. Tak, hele. A už jdou po mně, už jdou po mně. Co to je za chlapíky teda? Blacksmith? Fighter? Zrovna s bodákem, to nebude žádná legrace teda, ale... Ještě, že nejsou až tak... Výjimečně hrozně strašně příšerně moc silný. A já si teď jako musím ho nechat trochu zmlátit, protože teda potřebuji doplnit energii. Tak tohle fightera teď musím za každou cenu skoro. Dobrý, dobrý. Dej mi to. Freya. Freya. Kde mám tu paličku? Jo, a půjde to, půjde to, půjde to. Jako pravda, hele, št. No, je takhle úplně blbě na kraji, sakra, to mě štve. Já zkusím zaběhnout za ten barák, třeba bude chtít jako jít se za mě strefit, že jo? Tak a rychle musím tak, aby šla ode mě. Tak, dobrý. Bylo hustá docela. Ach. Nebude to s ní žádná sranda, to je jasný. To má 500 života, to je fakt docela hodně. Tak pojď, musíme prostě pořádně jako jít do toho po hlavě, jinak prostě. Tak. Holky, to bude stát nějaký ten lektvar, to se nedá nic dělat. Ale Freya, to zní dobře, čověče, a 525 života vypadá ještě lépe o něco. Páč, hezký název je sice fajn, ale hezké atributy jsou ještě lepší. Tak. Musíme tě zmlátit, holka, no, to víte se jako, ale vlastně to nebude stát život, aspoň získáš stabilní zaměstnání. Práci v dobrém kolektivu, že jo? Možnost profesního růstu. To znamená teď prožívá tady Armin se mnou. Že má možnost se vylevelovat. Tam, že se docela dobře dá jakoby využít ty výměny ruční zbraně za. Ale teď už bych fakt ale měl něco dělat. Okay. Ty se mi zajímají o dost lépe, jako tam ti, co jsou už jako hodně slabí, tak jako tam opravdu hodně akutně hrozí, že je člověk prostě usmrtí, jakoby no, během toho. Tak hele, šup a jedem, že jo? Tak, dobrý. Ani jsem se tady nakonec pořádně neprohlíd, ale ono tady asi... koukám, no, tady pořádný ležení teda, to jako pohodičku si koukám udělat uměj. Takže dobrý. Tak, a můžeme se teda vrátit. No, je to už docela kousek, ale nevadí, nevadí. Pro Freju to uděláme, hop. A jdeme zpátky teda, jo? No, jsem opět zpět na náhorní plošince. Setkal jsem se tady zase šťastně s Arným. Tak dáme si zase follow. A nasedáme na koně. Podívám se na mapu, kde teda vlastně jsem. Freya z Hovel. Takže proto tam byla Freya, že to bylo její. No, tak my jdeme teda dál sem. Tímhle směrem.
si děláš? Vanguard. No ten je boží prostě. Oh, hustej. God take you! Se moc zblízka, no. Myslím, že ho Arní asi zavraždí, když se s tím na něj podívat, co? Hezký, hezký. Je, on to byl eliťáček, no to jsem si ani nevšiml. Tak to mě mrzí. To mě mrzí, no, ale co se dá dělat, no? Nic, no. Ale to je takovej ten, co tady bude vždycky, takže to je v pohodě, to mě nevadí. K němu se později tedy vrátím. Protože je opravdu moc pěkný, už kvůli fotce, už kvůli fotce. Myslíte, že to opravdu je cesta? No tak působí totiž jako no. Zima, bude tady zima, co? Tak to teda fakt netuším, kam to vede. Možná, že v podstatě budu muset prostě vypadnout kvůli zimě, no. Tady už mi to moc jako cesta nepřipadá. Muflo. Ale jako... Jo, tohle já teda nevím. Teď nedokážu úplně přesně říct, jestli jako... Hustý, ale opak je Arnie už. Jo, on se tam ještě vypořádává s tím muflónem. Tady je například úplný konec mapy. Jo, hele, ale tady byl přístup taky, ale nevím, jestli to teda není cesta dolů, sakra, protože ta se... to není jako místo, kam by se člověk snadno dostal. Jakoby, že... Myslím to tak, že není v podstatě odkaď se tam dostat, ale koukám, že tady zase jedu dolů, takže se to asi nikam jako mi nevede. Tady, počkejte, já zkusím ještě si tady dolů. Teď jsem to chtěl říct, že tady přece musí být něco. Ty vogo, pryč. Nebo jako nejde o to, že úplně jako pryč, jako že bych stejně se tam půjdu podívat, že jo, ale ono tady fakt, ale jako kousek kraj mapy úplně přímo tady prostě, jako že bacha na to, tyjo, bych tady skutku nenatáhl brka. Kam šel? Tam ten chlap šel. Wow. ...1973 života, to není tak strašné. Co to je? Fuj, no šla z toho docela hrůza, počkej. Hlavně samý peříčka. Na šípy dobrý. Nebudu jako nespokojený. Těch kostí tady. No, jaký dresoň asi, no. Hele. Vov. Wow. No, on jich tady koukám víc, ale co? Jo, a kdyby jenom jeden, hele. Tam jich je. To bylo hustý, jako teda. Jsou dobrý. To od těch si bude elita, tak bude asi hodně hustá. Mně to trošku vadí, že tady je furt má jako jo.
pojď jdeme dál. Tady snad to už bude. No nebude, tyjo. Jak to? Ty, kde to jsme, Arní, co? Kde jsi, Arní? Tadyhle. To nechceš jít dál, nebo co? Jo, follow. Proč tady stojí? Jenom zasek. Ale. Jo, ale koukám, že mu ten boost je teda docela velký z toho jídla. Ono to, já jsem to předtím nevšiml, myslel jsem si, že to je takový jakože trošku. A ono to je docela hodně. Jo, co tady může být? No jo, elit, no. Jsem si to nemyslel, co? Naštěstí zase nemá až tak moc života, ale to je teda to blbě vidět teda, takže jako úplně nevím, jak to bude blbý, myslím si, že blbý, jako myslím si, že blbý. Dala bys tady někde poběhnout, aby jako tady sněží normálně. Prostě. Sůdva. Musím se nejdřív zvednout. To co já udělám. A budu radši bojovat jednoduchší zbraní. Aspoň bude něco vidět, jo? Nejde o to. Jdeme do něj, Ardu, pojď. No, to nebude ale teda... Docela zasloužený vítězství v tom smyslu, že jako nemám rád prostě, když... Vogo. Ten mě teda málem dostal, teda, protože jsem úplně zapomněl si hlídat zdravíčko. Jinak to není to takový ten sol nějakou, ale... No, i když jako dáváš ruky, pěkný to jo. Aha, no je to fakt docela jo. Hold nějakou tu flaštičku, to tedy stát bude. Tak. Já vidím, že je to nějaký trošku omezený, že to není jako, že bych si mohl do sebe lámat jednou to za druhým a pokaždý měl z toho nějaký ty body, co? Teď teda jo. Dobrý. Hele, ale když byl takováhle pěkná alita, tak... No to má přímo u sebe. Beru všechno. To je tohle. To už byl nějaký obyčejný, víc. Jo, to je normálka. Tak, Arní má 20. To je to úplně... Jak tady není vidět, tak to je prostě hrozný, jako jo. Dokam tohle vede, sakra? Ale Arní, ale... Ale jo... Jo... Max. Dobrý. Ale co on má teda za perk? Teď se podíváme. Level 20. Nearsighty. Už mě viděli, co? Jasně. Víš co? Ježišmarja, tady není to vidět, to je prostě příšer. To nesnáším, tady to jsem zjistil.
desku, to máš za to. Tu, kde to vlastně jsem? Na mapě, když se podívám. Jo, ale to vede až sem, co? Asi, že jo? Jenomže když se sem do toho vrhnu dolů. Jako přežiju to? Nespadnu někam úplně do... Někam, kam prostě spadnout nechci, protože takhle to vypadá, že o tam už prostě není návratu, když tam skočím. A protože nevidím, tak je o to situace složitější, že jo? Tamhle jsou další a další, ale úplně moc se mi do toho fakt teda nechce. Tak schválně, kudy sem on půjde. No nepůjde, že jo, protože nemůže, to říkám. Tady je možná nějaká průrva úplně někam hluboko. Tam prostě nechci, ne. Ale už mám za sebou tu elitu. Nebudu dělat blbosti. Tady už vypadá, že v podstatě nic moc úplně nebude. Takže já se vrátím. No, z jeskyně jsme zpátky. A teď teda. Však mám zase hrozně dlouhý čas, jo, bych asi měl to tady skončit zase někde. Když mě ta zvědavost prostě táhne dále a dále, no, to je těžký. No ale vlastně nevadí, říká to tady můžu, oni se moc nepřišel, furt ještě mám i nějaký healing poušný. Arnie je v pohodě, dokonce je na tom, na maxu, to psali, že jo. Takže to můžu zkusit jít sem. No, úplně teda nevím, jestli jsem to až chtěl až takhle hnát sem, teda no, já jsem možná nejdřív chtěl jít jakoby tadyhle to nízozemí, viď, jako, nebo nízozemí, to, co je pod tou podhůří, to podhůří jsem nejdřív chtěl asi tady obejít a teprve potom se vydat tady nahoru. A asi to tak udělám, no, asi si tohleto nechám až na později. Tak jo, takže já se běhnu někudy tady normálně inteligentně dolů. No. A myslím, že se dá říct, že jako jsem zde. No a tady to právě prozkoumám vlastně celý, jak jsem říkal, až úplně dozadu. No ale pro dnešek se právě z těchto míst, kde se mi to hodí, tak se s váma rozloučím. Mějte se moc hezky, děkuju za shlédnutí. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. No a u příštího videa, jako vždycky, se budu těšit.